Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Chvalte Hospodina všechny národy, všichni lidé chvalte ho zpěvem, neboť se nad námi mohutně klene jeho milosrdenství. Hospodinova věrnost je věčná. Amen. Vítám vás všechny, milé sestry a milí bratři. Pohledem kontroluju, která adventní neděle dneska je, takže druhá. A zpívejme k chvále Boží píseň 259. 259. A jenom připomínám, že bychom měli, kromě kazatele, ten má výjimku, mít nějak roušky na puse nebo přinejmenším při tom setkávání, přicházení, odcházení. 259 píseň. Slyšíme se k modlitbě. Pane Bože náš, přišli jsme do tvého chrámu, protože toužíme po setkání s tebou. Přišli jsme do společenství tvého lidu, protože toužíme po setkání spolu navzájem. Chceme společně chválit tebe, protože jsi hoden chvály a oslavování. Děkujeme ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Za to, že se stal člověkem, snížil se k nám z dokonalosti do nedokonalosti. A šel si až tak daleko, že jsi zemřel za naše viny, Pane Ježíši Kriste. Ale vstal jsi z mrtvých, abychom věděli, že jsi přemohl smrt a žiješ. A slíbil jsi, že přijdeš znovu napravit všechno, co je pokažené, vykoupit svůj lid. A tak, Pane,
Toto všechno si připomínáme z tvého slova, z tvých zaslíbení. Moc tě prosíme, abys dnes náma dovolil slyšet tvé slovo, abychom každý v něm našli to, co potřebujeme. Ať potěšení, nebo napomenutí, nebo radu. Prosíme tě o tvé vedení, o naplnění tvým Duchem svatým. Tak ať tebe chválíme a oslavujeme s upřímným srdcem. Tobě patří chvála. Amen. Uslyšíme teď první čtení z Písma svatého. A je to hodně dlouhé, tak můžete se k tomu posadit. První čtení je z Lukášova evangelia, první kapitola, a tam jsou dvě části. Za dnu judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abiova. Měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. Oba byli spravedliví před Bohem a žili bezúhonně podle všech Hospodinových příkazů a ustanovení. Neměli však děti, neboť Alžběta byla neplodná a oba již byli pokročilého věku. Když jednou přišla řada na Zachariášův oddíl a on konal před Bohem kněžskou službu, připadlo na něj losem podle kněžského řádu, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval kadidlo. Venku se v hodinu té oběti modlilo velké množství lidu. Tu se mu ukázal anděl Páně stojící po pravé straně oltáře, kde se obětovalo kadidlo. Když ho Zachariáš uviděl, zděsil se a padla na něj bázeň. Anděl mu řekl, neboj se, Zachariáši, neboť tvá prosba byla vyslyšena, tvá manželka Alžběta ti porodí syna a dáš mu jméno Jan. Budeš mít radost a veselí a mnozí se budou radovat z jeho narození. Bude veliký před Pánem, víno a opojný nápoj nebude pít. Už od mateřského klína bude naplněn Duchem svatým. A mnohé ze synů izraelských obrátí k Pánu, jejich Bohu. Sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k synům a vzpurné k moudrosti spravedlivých a připravil Pánu lid pohotový. Zachariáš řekl andělovi, podle čeho to poznám? Vždyť já jsem stařec a moje žena je pokročilého věku. Anděl mu odpověděl, já jsem Gabriel, který stojí před Bohem. Byl jsem poslán, abych tobě promluvil a oznámil ti tuto radostnou zvěst. Hele, oněmíš a nepromluvíš až do dne, kdy se to stane, poněvadž si neuvěřil mým slovům, která se svým časem naplní. Lid čekal na Zachariáše a divil se, že tak dlouho prodlévá v chrámě. Když vyšel, nemohl k ním promluvit, a tak poznali, že měl v chrámě vidění. Dávali jim jen znamení a zůstal němý. Jakmile skončili dny jeho služby, odešel domů. Po těch dnech jeho manželka Alžběta počala, ale tajila se po 5 měsíců a říkala si, toto mi učinil Pán, sklonil se ke mně v těchto dnech, aby mě zbavil mého pohanění mezi lidmi. Alžběti se naplnil čas a přišla její hodina, narodil se jí syn. A když uslyšeli její sousedé a příbuzní, že jí Pán prokázal tak veliké milosrdenství, radovali se spolu s ní. 8. dne se sešli k obřízce dítěte a chtěli mu dát po jeho otci jméno Zachariáš. Jeho matka na to řekla, nikoli, bude se jmenovat Jan. Řekli,
nikdo z tvého příbuzenstva se tak nejmenuje. Obrátili se na otce, jakému chce dát jméno. On požádal o tabulku a napsal na ní. Jeho jméno je Jan. A všichni se tomu divili. I hned se uvolnila jeho ústa i jazyk a on mluvil a chválil Boha. Tu padla bázeň na všechny sousedy a všude po judských horách se mluvilo o těch událostech. Všichni, kteří to uslyšeli, uchovávali to v mysli a říkali, čím toto dítě bude? A ruka Hospodinova byla s ním. Tak děkuju. Teď budeme zpívat chvály. Jako první bude písnička 134 z Červených zpěvníků. Jsme tu všichni spolu. Amen.
poslední bude. Se omlouvám, ale v tomhle chladu se nedá ta kytara naladit. Nebo udržet na ladinách. Celé věky čekali 250. Celé věky čekali, kdy přijde Pán, aby lidem věčný život dal. Celé věky čekali, kdy přijde Pán, celé věky čekali, kdy nám, kdyby láska, máme nejvyšší, se nevdělila v Kristu Ježíši, kdyby láska, máme nejvyšší, se nevdělila v Kristu Ježíši. Celé věky čekali, kdy přijde mír, aby tygr slaný svorně pil. Celé věky čekali, kdy přijde mír, jenž by bouře světa utišil. A je láska, Bože příteli, mír nepokojný srdcím udělí. A je láska, Bože příteli, mír nepokojný srdcím udělí. Celé věky čekali na nový chléb, který by i duši nasytil. A do koní praví, dej si ty ten chléb, pramen světla, pokoje a sil. A je tvá láska, Pane jediný, nás očekává u své hostiny. A je tvá láska, Pane jediný, nás očekává u své hostiny. Bratři a sestry, nově zvolený synodní senior Pavel Pokorný poslal pozdrav do sboru naší církve, takové slovo adventní, tak dovolte, abych ho přečetl na začátek tohoto bloku oznámení. Slovo je uvedeno veršem z Izajáše: potěšujte, potěšujte můj lid, panovník Hospodin přichází s mocí. Milé sestry, milí bratři, letošní adventní čas je zvláštně setmělý. Pandemie koronaviru nás svírá další vlnou. Opět přibývá těžce nemocných, na zdravotníky je opět naloženo nebývalé břemeno. Ubývá sil fyzických i psychických, sráží nás zklamání, že nejsme z ohrožení vysvobozeni. Nadto jsme rozděleni názory na očkování a na přiměřenost vyhlašovaných opatření. Není snad rodiny, která by tím nebyla osobně zasažena. Zoufalí utečenci jsou opět zadržováni na hranicích Evropy. Blíže nám než dříve, neboť jde o našeho polského souseda. Neutěšený je chlad nadcházejícího ročního období i mrazivé vztahy mezi státy i mezi mnoha lidmi. Očekáváme toužebně Hospodinův příchod. Přiznáváme tím, že jsme se dostali, kam jsme nechtěli, a že sami nemáme řešení ani odvahu, ani sílu.
Přiznáváme svůj podíl na bídě světa. Očekáváme Hospodinův příchod v podobě betlémského dítěte. Vyznáváme tím svou víru a naději v cestu milosrdenství, soucitu a lásky ke všem lidem bez rozdílu. Vyznáváme svou ochotu nechat se Boží přítomností opět proměnit. Bůh je v pohybu směrem k nám, pojďme tedy my jemu vstříc. Jít vstříc Bohu znamená jít vstříc bližnímu tak, jak to vidíme u Ježíše Krista. V tento setmělý čas je to výzva k ohleduplnosti. V osobním kontaktu, v našich rodinách, v našich shromážděních, ve vztahu ke zdravotníkům. S ohledu na druhé dbejme předběžné opatrnosti a prevence, třeba i za cenu osobní nechuti a nepohodlí. Z naděje na blízkost Boží čerpejme vnímavost a odvahu. Hospodine svatý Bože, Otče našeho Pána Ježíše Krista, přijď svým duchem mezi nás, daruj nám odvahu k soucitu, posilni v nás důvěru v cestu milosrdenství, podpoř odhodlání jít ti vstříc, navštívit nemocného, obdarovat chudého, zastat se utištěného, povzbudit zklamaného, ocenit obětavého, dopřát odpočinek znavenému. Pane, smiluj se. Amen. Pán Bůh vám žehnej, váš Pavel Pokorný. Tak to byl pozdrav adventní. Nyní tedy, co je před námi v týdnu a ostatní oznámení. Zítra už je další měsíc, no zítra tady první pondělí v měsíci. Pokud budete chtít, tak máme možnost se sejít k ekumenickým modlitbám. Tentokrát je to v provizorních prostorách Armády spásy, ne tedy na Opavské, ale je to na říčním okruhu v jednom z těch dvou velkých domů, co jsou tam blízko jezu. Když byste chtěli, tak mám s sebou plánek, dávám plánek, podle kterého ty prostory najdete. Tak to je zítra v 18, ekumenická modlitevní. V úterý je pravidelná biblická v 17 hodin. Po biblické nebudou tentokrát modlitby za nemocné, ale sejde se staršovstvo 18.15. Staršovstvo ke své pravidelné schůzi. Ve čtvrtek zpěváci v 17 hodin, v pátek naše pravidelná modlitevní hodina také v 17. Asi jste si všimli, že vyšlo nové číslo Dobrého pastýře, tak tam máte možnost si vzít na stolku. Děkujeme redakční radě i Petrovi, který tady myslím není, ale pamatuje na to, aby to vycházelo. Chtěl bych ještě připomenout, co jsem tady myslím jednou říkal, že jsme na té předchozí schůzi staršostva se bavili o úklidu a závěr té diskuze je ten, že prozatím prostě kdyby mezi námi byl ještě někdo, kdo by rád se podílel na tom úklidu a není na tom rozpisu, co máme tam na celý rok, tak se prosím přihlašte třeba u mě nebo u někoho z presbyteru, abychom doplnili ten soupis, protože ne vždycky to dobře funguje. Pak bych chtěl ještě připomenout, co tady Marta říkala před týdnem, a sice akce Nocleženka, což je akce Armády spásy, a tomu, kdo chce podpořit třeba jednou 100 korunou prostě nocleh člověka, který to potřebuje, nějakého bezdomovce, tak může. A je tam také informace, jak to udělat. Buď tedy přes internet něco uhradit, anebo dát v hotovosti
Je tam na tom stole také informační leták a podobně je taková informace zase k jiné akci, a sice akce Daruj dárek, kdy můžeme do nějaké krabice připravit, zabalit, koupit teda nejdřív nějakou buď hračku nebo něco podle věku dítěte a prostřednictvím střediska Slezské diakonie ten dárek se dostane k dětem, které jsou ze sociálně slabých rodin. Takže nocleženka a akce Daruj dárek. A pak tu mám ještě docela vážnou věc. Už to někteří víte, že náš bratr Sváťa Chlápek utrpěl vážný úraz hlavy, leží v nemocnici v Ostravě, tak prosím, pamatujme na něj v modlitbách. Dobré ráno, já mám takovou spíš nabídku. Kdybyste měli zájem o předplatné časopisu Život víry, tak mi dejte co nejdřív vědět, vybírá se 500 korun do poloviny prosince. Tak je nás jako pár, ještě právě z křesťanského společenství to společně vybíráme ty penízky a no. Takže kdybyste někdo měli zájem, je to takový zajímavý časopis, jsou tam různé jako ze života články různých lidí a nebo i z toho dění, co se děje tak kolem světa a kolem nás, takže je to docela zajímavé počtení. Kdybyste měli zájem, tak dejte vědět. Děkuji. Tak, už kráčejí dopředu děti. Posaďte se na chviličku a já se vás zase zeptám. Můžu se zeptat zase na něco? Máte rádi překvapení? Překvapení máte rádi, jo? Je to takové dobrodružné, že? Člověk se těší na něco, ví, že bude překvapení, no ale někdy zase člověk jako není rád překvapený, že? Když to přijde jako z ničeho nic a třeba některé překvapení nejsou úplně příjemné, někdy se člověk lekne nebo mu to překazí něco, co si naplánoval. Ale já chci mluvit o překvapeních příjemných. Nevím, jestli jste stíhali poslouchat to čtení z Bible, co jsme četli. O tom pánovi, co už byl starší a už si myslel, že nebude mít žádné děti. A pak byl v kostele a uviděl anděla a zažil tam tohleto překvapení, protože uviděl anděla a ten anděl mu řekl, neboj se, budeš mít syna, narodí se ti syn. A ten pán, no to bylo pro něho tak velké překvapení, že tomu vůbec nechtěl věřit. Možná, že by spíš věřil, že uvidí anděla, než to, že se mu narodí to děťátko. Ale přece jenom se to stalo a ten syn se potom narodil a stal se z něho, no vyrostl z něho strašně významný veliký prorok, jmenoval se Jan Křtitel. A tak vám jenom chci povědět, že někdy Pán Bůh nás překvapí něčím dobrým, pěkným. Když už třeba nevěříme, že se něco dobrého může povést, tak Pán Bůh nás překvapí a ono se to stane. A tak vám přeju samé pěkné překvapení. Pán Bůh ať vám požehná. Dnešní druhé čtení z Písma svatého bude z epištoly Římanům. Prosím, povstaňme. Bude to z 8. kapitoly, verše 9, pak 11 až 17 a pak 26 a 27. Takže Římanům 8. kapitola. Apoštol Pavel tam napsal. Vy však nejste živi ze své síly, ale z moci ducha, jestliže ve vás duch Boží přebývá. Kdo nemá ducha Kristova, ten není jeho. Ale jestliže ve vás přebývá duch toho, který Ježíše vzkřísil z mrtvých, pak ten, kdo vzkřísil z mrtvých Krista Ježíše, obživí i vaše smrtelná těla duchem, který ve vás přebývá. A tak, bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě, abychom museli žít podle vlastní vůle. Vždyť žijete-li podle své vůle, spějete k smrti. Jestliže však mocí ducha usmrcujete hříšné činy, budete žít. A ti, kdo se nechají vést duchem Božím, jsou synové Boží.
Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste opět propadli strachu? Nýbrž přijali jste ducha synovství, v němž voláme Abba, Otče. A tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. A jsme-li děti, tedy i dědicové, dědicové Boží, spolu dědicové Kristovi. Trpíme-li spolu s ním, budeme spolu s ním účastní Boží slávy. A tak duch přichází na pomoc naší slabosti. Vždyť ani nevíme, jak a za co se modlit, ale sám duch se za nás přimlouvá nevyslovitelným lkáním. Ten, který zkoumá srdce, ví, co je úmyslem ducha. Neboť duch se přimlouvá za svaté podle Boží vůle. To bylo čtení z epištoly Římanům. Člověku se občas nedostává slov. Někdy se to stává, když něčemu přesně nerozumíme, anebo teda naopak, když něčemu rozumíme, chápeme to, ale zjistíme, že neumíme to vysvětlit někomu druhému, jak ty věci vlastně fungují. A nebo nás trápí nějaká otázka a pořád nemůžeme přijít na to, jak si to vlastně formulovat, jak to vyjádřit. Co je vlastně jádrem toho problému? Nebo někdy nás zaskočí nějaká situace, kterou nevíme, jak zpracovat. A je zvláštní, že tohle se může stát člověku i při modlitbě. Člověk neví pořádně, jak vyjádřit svoji prosbu. Neví, jak se postavit vůči Pánu světa. Člověk zůstává stát mlčky v úžasu nad Boží slávou, a někdy taky v zahanbení nad vlastní malostí a špatností. Zvláštní případ takového nedostatku slov nacházíme v Evangeliu Lukášově, v tom příběhu o narození Jana Křtitele. Jeho otec, jak už jsme slyšeli, se při službě v chrámě setkal s andělem. Ten měl pro něj vzkaz o naplnění jejich veliké životní touhy, že se jim narodí syn. A Zachariáš nevěřícně kroutí hlavou a pak onemí, protože neuvěřil. Až do narození synka nemluvil. Když jsem to četl, říkal jsem si, jaký to by to byl klid ve světě, kdyby každý, kdo nevěří Božím zaslíbením, oněměl. Že jo? To by jsme asi, no možná, že ani ten farář by tady nemluvil, jo? Asi by byl klid. No. Zachariáš tedy nemluvil až do té doby, než se mu narodil syn. Teprve, když přitakal Božímu plánu a když tedy sdělil to jméno toho kluka, tak ta němota je z něho sňata. Duch Boží tedy přišel na pomoc jeho nedověře. A tím vlastně začal úplně první advent, protože o Janu Křtiteli čteme, že je tím, nebo že byl tím, který připravoval cestu pro Pána Ježíše Krista. Narodil se ten, který urovnával cestu pro Spasitele, pro Mesiáše. Apoštol Pavel psal křesťanům do Říma. Ti, kdo chodí na biblickou, tak už vědí velmi podrobně, co psal, aspoň ze začátku zatím epištolí Římanům. Ale psal jim, ujišťoval je o Boží blízkosti a že se nemusí trápit svojí lidskostí, svojí nedokonalostí, svojí slabostí. Napsal jim, že každý, kdo odevzdal svůj život Pánu Ježíši Kristu, je ospravedlněn, je zbaven hříchu, že jsou mu odpuštěny jeho viny před Bohem a že dostává Ducha Svatého jako pečeť, jako znamení toho, že patří Kristu. Každý, kdo se přiznává ke Kristu, kdo věří v Pána Ježíše Krista, dostává takovou pečeť,
určitě všichni víme, co je pečeť, nebo bývala, že jo, na každém dopise tam bylo znamení toho odesílatele, znamení pravosti. Dneska se možná spíš používají razítka, že jo. Křesťan je duchovně označen takovým razítkem božím. Razítkem, které nikdo teda nepadělá, nikdo to nemá šanci, ale razítkem, které ani nepotřebuje barvu a přitom se neoloupe a nesetře. Každý z nás si nosí znamení boží. Dostali jsme je darem. Ve chvíli našeho křtu, ve chvíli, kdy jsme se přiznali ke Kristu, k našemu spasiteli a zachránci. Každý z nás nosí znamení příslušnosti k rodině boží. A ta pečeť ducha má pro křesťana několikerý význam. Za prvé, Duch svatý probouzí v člověku svědomí a nenechává ho jenom tak otupět, zvyknout si na věci, které jsou možná běžné, ale nejsou správné. Duch nás nenechá přizpůsobit se okolí, poddat se pokušení bez odporu. Duch nás nenechá na pokoji, když to třeba uděláme. Nenechá nás na pokoji, když se chceme usadit a sejít z úzké cesty do Božího království. To je jedna věc, kterou Duch nám přináší. Ale druhá je, že nám Duch Boží připomíná dobrotu, lásku, odpuštění. Boží lásku, Boží dobrotu, Boží odpuštění. Dodává nám naději. Člověk by těžko bez Ducha svatého poznal Boha. Těžko by rozpoznal, co je správné a co není. Bez Ducha svatého bychom ani nevydrželi křesťany. Neobstáli bychom ve zkouškách. Duch nás ujišťuje, že jsme děti Boží. Že jsme chtění, že jsme vítaní, že jsme milovaní. Duch svatý v nás burcuje lásku k Bohu. Motivuje nás k životu, dává smysl všemu našemu kvaltování. A za třetí, jak píše Pavel, Duch přichází na pomoc naší slabosti. Nejenom, že ukazuje tu cestu, ale ještě přidává sílu po té cestě jít. Ve chvíli, kdy člověk zazoufá, kdy zabloudí, kdy mu nohy stěžknou, kdy se sotva vleče, ve chvíli, kdy je člověk zmaten, neví, kudy se dát, neví, jakou cestu zvolit, ve chvíli, kdy mu dojdou už i slova a kdy jenom mlčky čeká, v takových chvílích Duch přichází na pomoc. Duch svatý proměňuje slabého v nezdolného, hříšníka ve svatého, Duch budí spící a dokonce křísí mrtvé. Duch je naší nadějí. Pán Bůh dává člověku myšlenky i hlas, aby je formuloval. Duch Boží naplňuje naše ústa slovy i modlitbami. V době adventní si připomínáme, že Pán Ježíš přichází na svět, aby zachránil ztracené. Zároveň si taky můžeme připomenout, že s ním a z jeho popudu přichází Duch svatý. Jeho pečeť, jeho znamení, které nás provází na každém kroku, které nám připomíná jeho činy, jeho lásku. A tak buďme otevření pro Ducha svatého, přijímejme Ducha Božího, poslouchejme jeho napomínání i jeho povzbuzování. Přijímejme jeho pomoc ve slabosti. Pane Bože, děkujeme ti za Ducha svatého, který nás provází životem. A za Ducha, který nám připomíná, co pro nás udělal Pán Ježíš Kristus. A taky, co ještě máme slíbeno, na co se můžeme těšit.
prosíme tě, naplňuj nás svým duchem lásky a naděje. Ať jimi taky přetékáme a můžeme i s druhými se dělit o radost očekávání tvého příchodu. Amen. Zpívejme teď píseň 274. 274. Stišme se k přímluvné modlitbě. Pane Bože náš, děkujeme ti za to, že nás svým duchem vedeš i v modlitbách a že nás vedeš k přímluvám, k tomu, abychom se modlili nejen za svoje potřeby nebo chtění, ale hlavně za druhé, za lidi kolem nás. Tak ti odevzdáváme všechny své blízké, své rodiny, své přátele, své spolupracovníky, spolužáky, sousedy, ale pane, taky lidi, které třeba potkáváme na ulici, ani je neznáme, ale pořád jsou to tvá stvoření, tvoji lidé. Prosíme tě, abys jim všem požehnal,
abys jim dával požehnání své pravdy, svého milosrdenství, abys, Pane, byl při nich v jejich těžkostech i v jejich radostech. A taky tě prosíme, abys i v nich budil touhu po tvém slově, po tvé blízkosti i po společenství tvého lidu. Prosíme tě, Pane, zvlášť o ty, kteří jsou nemocní, a zvlášť teď v té době toho ohrožení covidového, prosíme tě, Pane, o pomoc proti téhleté pandemii, prosíme tě, abys pomohl to už nějak ukončit, prosíme tě o posilu pro lékaře a sestřičky a všechny, kdo se starají o nemocné v nemocnicích, kolikrát i s rizikem, že se sami nakazí a sami budou trpět. Prosíme tě opravdu, abys je posiloval, abys je chránil před vyhořením i před nebezpečím, abys jim dával moudrost a aby věděli, jakým způsobem léčit ty nemocné. Taky trpělivost, Pane, jim dávej a vytrvalost. A prosíme tě, abys uzdravoval nemocné. Zvláště, Pane, připomínáme teď ty naše milé, kteří jsou nemocní a vážně. Prosíme tě o uzdravení pro Sváťu Chlápka. Prosíme tě, Pane, abys dotkl v toho, co je porušené v té jeho hlavě a abys ho zase postavil na nohy, aby byl v pořádku. Prosíme tě i o další sestru Fojtíkovou, bratra Kučeru a další. Pane, v tiché modlitbě ještě ti předkládáme konkrétní lidi, kteří jsou v našem okolí a kteří jsou nemocní. Prosíme tě o lidi, kteří trpí z vůli mocných, z vůli těch, kterým jde víc o jejich majetek, nebo slávu, nebo moc, než o lidské bláho a lidské životy. Prosíme tě o oběti všech možných režimů, zvláště v tuhle chvíli prosíme o ty, kteří trpí pod tím režimem běloruským, ať už jsou to domácí, anebo ti, které tam dovážejí, aby je použili jako nátlak na sousedy a na druhé. Prosíme tě o ty, kteří trpí tam mrazem někde na hranicích bez domova, kteří doufali v možnost nějakého nového lepšího zítřka, ale přitom naopak přišli o všechny svoje úspory a nemůžou ani tam, ani zpátky. Prosíme tě, abys tam poslal lidi, kteří jim pomůžou, ochrání jejich život, aspoň jejich zdraví. A prosíme tě o moudrost pro politiky, kteří rozhodují o tom, jak se tahle věc vyřeší. Prosíme tě, aby opravdu bylo možné najít řešení a nějak se domluvit. Moc tě prosíme o pokoj a mír pro náš svět. A prosíme tě taky, aby tenhle ten pokoj byl demonstrován na tvé církvi, abychom měli vzájemně pokoj a společenství jako tvé děti. Prosíme tě o tvou církev, aby byla světlem pro náš svět, tím, které se odráží od tebe, od zdroje světla a dosvítí do všech temných koutů. A tak, Pane, spolu se všemi tvými dětmi se k tobě modlíme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás z pokušení a zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, moc i sláva na věky. Amen. A odneste si do svých všedních dnů Boží požehnání. Ať vám Hospodin požehná, ať vás ochrání od všeho zlého a přivede vás k životu věčnému. Požehnání Boha Všemohoucího, Otce, Syna i Ducha Svatého, ať zůstává s námi se všemi. Amen. Na závěr budeme zpívat píseň 636 a je ve žlutých dodatcích 636. Thank you.